Dámy a pánové, zdravím vás u 8. části naší Let's Play série na hru Hogwarts Legacy. Já vám děkuji za vaši podporu předchozích dílů. Každopádně v dnešní části půjdeme navštívit nejvíc hot profesorku tady ve škole. Doufám, že jste na to ready, protože... Já jo. Kde je moje paní Česneková? Kde je? Kdo mě zná nějakou dobu, tak ví, že jsem docela ujetej na zrsky a... Ano, tady je. Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here, you'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Oh, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacula than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Moje rostlinka byla mature, já ještě vím o jednom, kdo je tady mature. Paní profesorko, nemáte tady trošku jako kousek stránky, že bych jako přečetl ten lore o vás? Počkej, tady má nějaký dopis, vole, tajňačka, pojď mi. Drahá profesor... Kámo, ale to, jaká to je ironie, víš co, ona prostě studuje, ona studuje, ona prostě učí... Jsem chtěl říct biologii, ty vole, to asi ne, ona učí to bylinkářství a prostě má příjmení garlic, což je v překladu, že česnek. Kámo, ale jako... A když vás vidím, tak moje hůlka je úplně nevrdlá, paní profesorko. Ty vole, dost, když mý postavě je 15 let, ty vole. Ale jako... Myslím, že by nám to slušelo spolu. Ty tak na ní Giuseppe prostě kouká. Ahoj, kočko, co děláš večer? Paní profesorko, já jsem se asi zamiloval. Počkej. Accio. Nefunguje na ní Accio, škoda, jsem si ji chtěl přitáhnout do postele, nevadí. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Kámo, ty dvojsmysly, ale když prostě nevíš, o čem mluví a prostě řekne zvládnu si to velice dobře se svojí mandragorou. Ano, moje mandragora. Moje pero je jak mandragora, když ho vytáhneš, tak ten druhý taky křičí. Užil jsem si to. Ty vole, tahle hodina se zvrhává nestrašným způsobem, ach jo. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Pick them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful! A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice.
Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see. Jako how to hochu, balance my star thistle. nebudu lhát, ale úkoly od paní profesorky Česnekový ty budou jediný, který mi nebudou vadit. Ty vole, to mi klidně dejte extra úkoly navíc. Já si můžu pěstovat svoje vlastní bylinky a rostlinky, no tak paní profesorko v 10 v astronomický věži, dáme si spolu levanduli, OK? Table unlocked. Co tady mám, vole? Titany? Jo, a to bude růst 10 minut. OK. A nemůžu to nějak jako urychlit, ne? Ne. Well done! Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Za váma jdu, profesorko, kdykoliv rád. Setkej se s lídrem, jo. Co to kurva zmínila? Čínský kousající salát? OK. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. Jo, takže ono to má ještě druhý patro. Revelio. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Excuse me. Nezajímá, nelez mi do prdele, sráči. To je mu čestu. And he's good. Co jsem to kurva sebral? Počkej, co jsem to teďka právě sebral. Keramická A to je jako brejle, se to bere? Perfektní, kámo, teď mi nebude vidět do ksichtu. Tak, budu tajný student z Bradavic, který bude stolkovat této masce profesorku Česnekovou. OK. Thank you. Můžu tady něco ukrást. Tady ty ukrat bylinky, který si chudák pěstuje, no nevadí. Já, mě ale nezajímá, nelez za mnou do prdele. Já tady nakradu něco. Čínský salát jsem taky sebral. Seberu všechno, vole, potřebuju do zásoby, vole, když měl hlad, tak mať mám na snídani. Jo, L1, ty máme tady i tůlky takhle svoje, hovno, L1. A tady máme čínský salát a L1 ho použiju. Jo, on takhle bude útočit. On prostě kouše, takhle bude útočit na enemáky. Jasný. Rozumím, chlapi. O, počkej, tady je stránka. Ne! Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. Okay, takže když bude prostě do nejhoršího, tak prostě po frajerovi můžu hodit salát. Rozumím. Kde někdy byla ta stránka, ty vole, já bych ji chtěl. Jak ty všechny stránky, vole, dej mi, já si dělám vlastní knihu, frajere. Plants, jo. 80 expo, no teď už ty vole ty levely, teď už jdou fakt jako pomalu, no ale neudělám s tím nic, že jo. Vrať se za profesorkou Česnekovou. Moc rád. Paní profesorko. Seeds, take to ground, return your potion table, jo. Takže ještě 6 minut musím čekat a... Tady to Titany, nebo co to je, tak prej, tak z toho se budou dělat prostě ty estusy, léčivý flašky. Ne estusy, vole, to je jináčí hra, ale... I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom.
Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Kdykoliv, paní učitelko, kdykoliv. Taky vás rád chci zkontrolovat, jestli jste v pořádku. Takže tady ten quest mi prostě jenom vysvětlil, že... Tady ten quest mi prostě teďka vysvětlil, že vlastně veškerý semena, který zasadíte, tak můžete použít proti v boji, ať už na pouštny a všechno tady to. Nový úkol od Chen. Ti jebene, teď mám pro tu na ty vole hlavní úkol. To mi ještě přidalo jako další. A ten potion class. Hodina lektvarů. To asi teďka úplně nechci. Já bych sem spíš, ty hulky teďka taky nechci. Já bych sem spíš teďka chtěl jít jakože za naty, no. Nicméně teďka potřebuji se mrdnout do prasinek, abych prodal nějaký ten gear, že jo. Hogsmeade, ano. A já bych teďka potřeboval jako se mrdnout někam sem a... Tady ten prodává to, jo. Takže se mrdneme semhle do prasinek. Ne, jak se tam vole naportím? Jak to funguje? Jo, takhle. Takže to se naportím do prasinek, potřebuji prodat nějaký ten svůj gear, ať nemám zasraný inventář tolik. Kámo, tak to bylo hodně rychlej fast travel. Aha. Tak nic, no. Prodám nějaký ty srandy a půjdu za tou nety. Za tou naty se podívat, co má na srdci. A jestli bude nějaký souboj, tak bych rovnou mohl splnit jakože i požadavky pro paní... Tyva, jak se jmenuje? No to je jedno, prostě pro frajerku, pro jednu profesorku. Pro tu starou babku, která mě naučí za to, jako za odměnu mě naučí Expelliarmus, takže... Odzbrojovací kouzlo, to se mi taky hodí, no. Až frajer vytáhne hůlku, já použiju Expelliarmus, tak prostě na mě bude muset naběhnout pěstma, no. Tady někdo je napravo, tyjo, teď běžím takhle okolo a teď jsem jakože zjistil, že tady jsou nějaký enemáci, tak se jdem na to podívat. Takže to by mě zajímalo, tady jsou pytláci nebo něco, tak moment, tak to jdeme to vyřešit. Poacher Stalker. Nějaký zmrdečci tady jsou. Eja. Ok, pojďme asi trošku vylískat, jak použiju Petrificus? Petrificus Totalus na všechny, pojď. Hej. Já si myslím, vole. Další. Ha. Ty vole, tak já umím... Ok, takže já umím i Petrificus Totalus, aniž bych se to učil, nádhera. To je prostě nádhera. Takže takhle vypadají. Takže takhle budou vypadat ty fighty, jo. Takhle, že můžeme jít na stealth, dokud mě neodhalej, a potom, co mě odhalej, tak vlastně to vyřešíme těma kouzlama, co jsem se naučil. OK, to zní docela pohoda. Už tam budem hoši, 10minutová procházka, tyva, a prostě kouzlo střihu, doslova kouzlo, protože hrajem Harryho Pottera, že jo, tak je to na 2 vteřiny. A tady to jsou vedlejšáky, že jo, označený. Tady je jeden, tam je druhý vedlejšák, ty pičo. To asi ještě nabereme nějaký ty vedlejšáky po tady tomu kolu, nevím jak bude dlouhej teda. To je jasný. Ještě tady taky nějaký vendor, nějaký obchodníček. No a zamčenej kokot, ty vole. Nevadí. Co ty po mně chceš, bratře? Hovoř. Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ranrock and his loyalists will spare no one. They attacked you. Oh, Ranrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your cards. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me.
It was Takže nice tady tomu meeting frajerovi you. prostě Wish it vzali, had been under tady tomu better prostě vzali circumstances. prostě vozíky s jeho materiálem, OK. Co tamhle to má pro mě? After what Já Ranrock tady did to naberu that nějaký ty goblin questy banquet, a ještě naberu asi tamhle ten, ať to mám jakože ready. Dneska ty questy určitě plně nebudu, dneska ještě asi splním ten hlavní quest od té Naty, ale nevím jak bude dlouhý, že jo? Takže se ještě jdu pokecat tady s tou Borkou, co pro mě má za quest. Hello, can I help you? Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys? I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Splendid. Precisely the response I'd hoped for. What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. I do hope you find Takže the slečně astrolabe. prostě se It něco would mean ztratilo v so jezeře, much to our nějaký family. astrolek, Sounds tyhle as if her něco astrolabe is just něco northeast of the vesmírnýho. dock. Nevím, uvidíme. I should dive Tak když down tak and necháme see. na příště, já jsem tady teďka kvůli úplně něčemu jinému. Black Lake se to jmenuje dokonce, no tak to zní velice, to určitě nezní nebezpečně, ty vole. Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. Is that the magic you used fighting the trolls in Hogsmeade? I think so. I'm still learning, but I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll. And Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matabeleland. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning.
I was thinking that we could investigate a bit. Try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. Nádhera. Takže to bylo jenom, že jsem mu chtěla pokecat. O tom, že... What's going on here? Takže to bylo jenom, že se mnou chtěla pokecat a ten Rockwoodův společník, co s ním přišel ke 3 košťatům, tak on má nějaký tajný operace ohledně, ty vole, ohledně pytláctví, tak? Tady nějaká babuška chce pomoct, co jsem kurva zaklínáč? Že jdu na pomoc, vole, neznám, ale já jsem student. Hej, zmrdi. Čus. Ale já jsem chtěl už střílet kouzla. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be so... Enough out of you. Leave her alone. Stupefy! Hovno, jdeme na to. Ha! Já potřebuju... Jsi to spočítal, bratře. Rozpackámo na hovno. A do píči, další, jo? OK. Duelist, tak ten bude ty kouzla šlehat ty vole z prdele jak prdy, že? Moment. Jo, to jsou různý druhy enemáků, OK. Já jenom potřebuju teďka rychle najít ten quest od té profesorky, protože nevím přesně, co mám... Ty pičo, takových úkolů. Já teďka nevím, co přesně mám udělat pro to. Tady. Vyčaruj incendio na 5 enemáků a... Jo, úspěšně odroluj 10 útoků na tebe. OK, to by šlo. Ty? Tady máš. Pojď. Šutrem do hlavy. Ty kurvo. Šutrem do hlavy. Ha. Čo si, vole? Jsem mu prostě... To je kokos, vole. Jsi o to přímo řekl, bratře, no, jako nedá se svítit, chceš připálit. A já nemůžu ještě. Já jsem myslím. Prostě zmizel, já jsem ho rozpad na popely. To je něco, je v tom jezeře. Já to vidím. Ha! Truhla. Píčo, vole, já se posedu, kámo, já nemůžu ani prostě si jít pro peníze, protože zase mě otravujou tady bábušky. No tak to jsem udělal 2 úspěšný roly, myslím. A... Zajímavý. To jsem udělal 2 úspěšný roly. Tady to si můžu vzít, babi. Lee's Juice, ty vole, šťáva z pijavic, to asi úplně nechceš jako mít na snídani třeba k rohlíku, víš co? You're right. I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You're a researcher? Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue.
I suspect that mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of mallowsweet with me. It's just over there by my tent. Okay. Cože mám? This trunk. Yes, take plenty, even if you already have some. I have the mallowsweet. Mallowsweet leaves. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. To potřebuju ty listy, abych jako aktivoval tu zkoušku. Nemám tady listy. Co je tady to? Já nemám listy, jak mám hodit? Babo, teď není listopad, jak to mám hodit? Prostě tady udělám bordel venku, že hodím prostě listí na ten kámen. Aha. Vyřeš Merlinův triál. What should I do now? This is uncharted territory. Počkej, tak to je úplně jednoduchý, ne? V tom případě. To jako vím, co s tím mám udělat. Takže když to zapálím ty 3, že jo? To je úplně v pohodě. No. Kamo, to za zkoušku to bylo úplně jednoduchý. To měla být jako zkouška slavného kouzelníka, že jenom zapálíš 3krát po chodeň. Aha, super. Tak, jako proč ne? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallowsweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. OK, tak tomu rozumím, takže po celém světě jsou takhle poschovávaný ty zkoušky a aby jsme ji aktivovali, tak potřebujeme ten mallowsweet, ty listy. Jo, a ty se prý nacházejí někde okolí prasy, takže to stačí, když to pozbíráme, aktivujeme zkoušku, splníme tu zkoušku a je to ready. Jo, a teď to tam psalo, že čím víc splním, tak o to víc mi to zvýší gear kapacity, takže to se asi vyplatí, že mi to rozšíří inventář, nádhera. Tak, nicméně, dámy a pánové, já si myslím, že tady je... Počkat, často zapíchnu, podívám se, co máme. Máme akorát hodinu... Máme akorát hodinu lektvarů, jo. Teď potřebuji ještě jeden ten roll. Teď si potřebuji potopit. Já bych teoreticky v příští části na začátku mohl udělat pro toho... Mohl bych mu najít tady pro toho goblina, že bych mu mohl najít ten... goblina, pro toho skřítka malýho. Skřeta, kámo, tak, to je to správný slovo, že bych mohl najít pro něj ten mozaik. Pak bych se mohl potopit do toho jezera, jako mě se nechce nějak na hodinu lektvaru, ty vole. Máme něco v svý poště. Profesor Fig. A to máme zatím nesplněný. No, challenge máme na 10%. Jo, ono už se mi to takhle i zvětšilo v kombatu, jo. Poraz 10 temných mágů. Ty píčo, tady toho je. Co je tady to? Dueling Feast. Quest? Máme tady něco novýho? Ne. Ne. No. Exploration, ty píčo. Jo, takže musím ještě... Splním ještě jednu tu Merlinovu challenge a zvýší se mi inventář. To je nádhera. 40% stránek, ty vole, mám. Kolik jich je tady? Dost, co? Kolik mě jich chybí vůbec? No, každopádně, dámy a pánové, to bude pro dnešní epizodu všechno. V příští části půjdeme na nějaký ty vedlejší úkoly, uděláme nějaký ty
vedlejší srandy. Já bych sem docela šel do toho tábora, abych si tam aspoň trošku zabojoval. Nicméně pak uvidím, jestli půjdeme jako na hodinu lektvaru, protože nevím. Chtěl bych sem v příští části splnit to Expelliarmo, ale jak říkám, vůbec nevím. Každopádně budu moc rád, že hodíte palec nahoru, komentář či odběra. Já se na vás samozřejmě budu těšit příště, takže přeji hezký zbytek dne a mějte se. Čauko.